without a doubt. Wow. Yeah. A Čepka myslím, že vás zdraví. Máme to poslední video, přehled atrakcí. Takže, Tombola, Funhouse, atrakce Twister, dětský kolotoč, K2, Booster, dětská autíčka, nedál, atrakce Autodrom, Crazy Dance, dětský vláček, klasický řetiskáč, dětský kolotoč, občerstvení, silnice, ruské kolo, bobová dráha pod názvem Shockwave, autíčka Ford Extreme. Atrakce Techno Power. Silnice. Autodrom. Labutě. Potom dáme
dětský hřitní skáč, boxer, skutavka navkovací, skákací hra Disneyland, penalty shot, střelba na branku, a lochneska. Simulátor 4D. Tombola. Občerstvení. A poslední atrakce je pirátská loď. Pak ještě tady trampolíny. Nabízejí taky tetování. Opět tombola a střelnice. To je vše teda ze Strakonic. Konec, mějte se. To byly Strakonice 2013.